této instalace kamenů bylo s někým projednáno? Nevím, co máte momentálně na mysli, ale odstřelený kámen, pane doktore, víte, nemusí být pouze tím, že jsou v záhoncích, v okrasných záhonech na Rychmanově uložené kameny. Ty jsou uložené i v jiných předzahrádkách a v okrasných záhonech. Ten kámen tam může být z jiného důvodu. Prostě kameny a toto se stává celkem běžně. Je to zaplaceno z pojistky, takže ten člověk, který byl takto poškozen, nemusí se obávat, dostane náhradu. Takže můj dotaz byl ale na to, zda instalaci těchto kamenů bylo vydáno nějaké povolení, nebo zda to někdo povoloval. Pane doktore, toto bylo schváleno radou města, je to v dikci rady města. Počkejte, já se ptám, ne kdo to ve městě povolil, ale zda k tomu bylo vydáno povolení, protože ten projekt, který byl přijat, s tím to nepočítal. Pane doktore, můžete mě říct, kdo povoluje instalaci kamenů do předzahrádek a do nějakému podpovolení? Mě nekladte otázky, odpověď. Já vám za 30 dnů, jak říkáte, pošlu. Já vám tedy odpovím opět písemně, prosím zapisovatelku, aby zapsala tento dotaz. A další podnět byl velice nedbalé sekání trávy. Do včerejška ta tráva byla skutečně přerostlá, nebyla osekaná a opravdu mnoho lidí mě na to upozorňovalo, ptám se, proč tak dlouho nebyla sekaná tráva. Není to pravda, že nebyla dlouho sekaná tráva. Máme tady i přítomné zaměstnankyně pracovní skupiny, které by mě určitě potvrdili to, že sekají trávu každodenně, ale díky tomu, v jakém období se nacházíme, že je skutečně deštivo, za což samozřejmě jsme rádi, protože nemáme prázdný rybník, ale máme ho naplněný téměř po okraj, což je perfektní, nicméně to nese sebou i to, že růst trávy je nadměrný a prostě v tomto období je nutné počítat s tím, že ne všude bude vysekaná tráva na 5 cm. No a další věc, já jsem vás upozornil na problém neořezání stromů, vy jste říkala, že jsme vám něco nepředali, ty stromy jsem nevysazovali my, ale vysazovala je radnice jiná, to jsme nebyli my. My jsme pouze zjistili, ex privata industria, že je to vysazené na místech, kde je plyn, voda a podobné. Ale já jsem vás konkrétně minule upozornil na tento nedostatek. Proč nebylo tedy to střihání provedeno? Už minule vám na to pan místostarosta odpovídal, odpovídal vám v tom duchu, že dendrolog prohlásil, že je potřeba ty stromy prořezávat jednou za 2 roky, protože je to odborník, tak se tím řídíme, takže toto je moje odpověď a dostanete ji písemně. To už jsem měl dostat minule, ale to je v pořádku. Další neměl dotaz. Jste to dostat minule, protože zastupitelstvo bylo 26. dubna, takže stále ještě jsme v termínu. 2 dny. 2 dny. Dobře. Přesto v termínu. Tak, prosím, přítomné dámy a pánové, přítomní dámy a pánové, máte, prosím, nějaký dotaz? Tady připomínku, prosím. Podnět. Pan magistr Řeřicha. Já mám prosím jeden krátký. Na mě se teda nikdo neobrátil, ale mě by samotného zajímalo. Blíží se nám pravděpodobně nějaké vydání stavebního povolení na halu a tadyhle to sportoviště, které by mělo být za koupalištěm. A ještě jsme neviděli žádný business plán. Několikrát to tady padlo, že bychom viděli rádi nějaký business plán. Předpokládám, že i paní Jarošová by ráda věděla, jak to do budoucna bude fungovat z hlediska
té haly a dneska tady máme už na stole v souvislosti s jinou akcí nějaké půjčky a tak dál, takže mě by zajímalo, stačí mi pochopitelně do příště, pokud by se vedení města mohlo zabývat nějakým business plánem té haly, to jak do budoucna to bude s provozem. Pane magistře, já vám to možná trošku vrátím. Vy jste členem pracovní skupiny k multifunkční hale. Nemohl byste iniciovat něco takového v rámci pracovní skupiny? Tedy pokud se podaří, a já to musím postavit halu s dotací, ten provoz komerční je velmi omezen. Samozřejmě, že bude nutné se o tu halu starat, ale možná by bylo dobré zabývat se tímto problémem v rámci pracovní skupiny. Tak to se omlouvám, ale úplně si nejsem jistý, kdy byla pracovní skupina naposledy a už si ani nepamatuju, že jsem členem teda. Dobře, tak můžete být iniciátor a můžete to v rámci pracovní skupiny tedy zpracovat. Velmi ale jsem furt stejně daleko, protože vůbec nevím, na koho se máme obrátit, kdo tu pracovní skupinu vede. Jak to? Pracovní skupinu vedl pan inženýr Zapletal, takže s důvěrou se na něj obraťte. A obrátím. Děkuji, děkuji. Tak nějaký podnět? Není tomu tak, v rámci tohoto bodu nepřijímáme žádné usnesení, pojďme tedy k bodu dalšímu a to je, jsou informace starostky a místostarostů. Tak, pokud jde, protože jsme měli před měsícem zastupitelstvo, tak ty změny v připravovaných akcích nebudou nějak zásadní. Připravuje se stále úprava podatelny, tak aby tam byla zřízena přepážka, která zabezpečí bezpečnost a také to, aby i proti nějakým nákazám byla chráněna paní zaměstnankyně podatelny. V městě je postupně umisťován nový mobiliář, byl zprovozněn testovací provoz informačního kanálu, o tom už jsme vás posledně informovali, a také se brzy spustí od 1.6. kamerový systém města, který zabezpečí zejména dětská hřiště a věřím tomu, že postupně budeme rozšiřovat tento kamerový systém, aby byla zabezpečena bezpečnost našich obyvatel a to zejména dětí a mládeže. Dále proběhlo dotazníkové šetření na ulici Zatratí s tím, že vyjádření, ten dotaz byl takový, zda jsou ochotní odprodat část svého pozemku pro to, aby zde mohl být zbudován chodník a obousměrná komunikace. Ten dotazník nedopadl zcela jednoznačně, proto jednáme i se správou železnice, tak aby bylo možné tuto lokalitu zpracovat v rámci studie a zpracovat tak, aby tedy všichni dotčení s tím souhlasili, abychom skutečně byli schopni tam tu lokalitu nějakým způsobem dobře udělat. Dál proběhlo dotazníkové šetření na ulici Revoluční. Výsledek je, že z celkového počtu 69 rodinných domů 56 zástupců souhlasí se s jednosměrněním ulice. O tomto jsme také už jednali na dopravním inspektorátu, který by s tímto řešením souhlasil, takže bude se pokračovat v tomto, abychom tedy zjednosměrnili ulici Revoluční. Dál, připravená akce.
Jak jsme vás již v minulosti informovali, připravuje se rozsáhlá rekonstrukce v mateřské škole. K tomu také dnes budeme přijímat některá usnesení. Dále vybudování chodníků k mateřské škole. Jak jsme vás již informovali, je také připravována projektová dokumentace na rozšíření komunikace v mateřské škole a zbudování parkovacích stání. Žádost o dotaci na rekonstrukci multifunkčního hřiště s ledovou plochou, tam stále nevíme výsledek, takže jsme v očekávání. A do studie pro rekonstrukci kulturního domu, tohoto kulturního domu na Rychtě, byly zapracovány všechny připomínky, takže věřím tomu, že na příštím jednání zastupitelstva se podaří konečnou studii představit jak zastupitelům, tak vám, občanům, a že tedy ty práce nějak dále budou pokračovat k nějakému zdárnému výsledku. Projektová příprava cyklostezek, to také již víte i ze zpravodaje, že jeden projekt již byl dokončen, ale stále ještě nemáme všechna vyjádření, takže to pokračuje. Dále probíhá projektová příprava cyklostezky směrem na Žarčany. Tak, pokud jde o multifunkční sportovní halu, tak ještě nebylo zahájeno řízení o vydání stavebního povolení, ale věřím tomu, že teď v následujících dnech už na to přijde. Probíhá v rámci rekonstrukce veřejného osvětlení, probíhá příprava zakázky na dodavatele světel veřejného osvětlení a také probíhá zpracování projektové dokumentace pro intenzifikaci čistírny odpadních vod. V rámci ostatních akcí zapojíme se do akce Sbírka kol pro Afriku. Veškeré informace naleznete ve zpravodaji. Proběhla čarodějnická stezka, příprava dalších stezek pro celou rodinu, takže věřím, že je to takové příjemné vytržení pro rodiny s dětmi zejména. A v rámci týdne rodin proběhly akce Srdce pro maminky a výstava prací místních obyvatel. Tady bych chtěla velmi poděkovat jednak všem, kteří zapůjčili svoje práce pro výstavu a také těm, kteří umožnili ve výlohách obchodu instalovat tyto práce. Chtěla bych moc poděkovat Rozmaríně za iniciaci této výstavy a také paní Pavlíně Kroupové, která to nesla hodně na svých bedrech. Takže díky moc. Také mě napovídá paní místostarostka, že ještě paní magistra Marie Lišková do toho byla hodně zapojená, takže samozřejmě nemůžeme tady vyjmenovat všechny, ale je to taková nadstavba, ale je to opravdu něco, co potěší oko i duši mnohých, takže díky za vaši činnost. Tak a teď bych předala slovo panu místostarostovi. Děkuji. Já toho teda moc k tomu nemám, protože jsme se zatím neposunuli příliš daleko z připravovaných veřejných zakázek, tak je v podstatě ta největší, která se teďka dokončuje, zadávací dokumentace pro výběr zhotovitele na rekonstrukci veřejného osvětlení, kde vlastně máme příslib z dotačního programu EFFECT. Další je vyhlášení výběrového řízení na zhotovitele chodníku k mateřské školce, tam už je to na spadnutí, víceméně všechno je schváleno, akorát jsem to ještě nestihl vypsat, a zadávací dokumentace pro výběr zhotovitele oken pro penzion
je zatím ještě v přípravě, ještě se tam vychytávají nějaké drobnosti, detaily, co se týká rozměrů a podobně. Jinak z toho, co bylo realizováno, tak dneska o některých těch projektových dokumentacích ještě budu hovořit, takže v podstatě asi bych to teďka už nějak dále nezdržoval s tím. To je vše. Děkuji. Ještě než poděkujeme za pozornost, tak ještě bych vás chtěla informovat o tom, že probíhají jednání s SKU Jest u Brna o zpřístupnění areálu s tím, že bychom tam nějak spolufinancovali zbudování dětského a workoutového hřiště. Měla by se tam také postavit pergola, takže určitě nějaké příjemnější, nějaká příjemnější lokalita v centru města nebo blízko centra města, která by umožnila rodinám s dětmi prožívat tam také volné chvíle. A dále s panem ředitelem doktorem Jízdným z domova u Františka také se domlouváme na zpřístupnění jejich zahrady, kde v nedávné době bylo vytvořeno jezírko, mají tu zahradu poměrně hezky upravenou, takže si myslím, že to zase pro část Richmanov bude takovou oázou pro to, že si mohou prostě posedět v zahradě, pobít tam s dětmi nebo vnoučaty, protože tam jsou i nějaké herní prvky instalovány. Takže věřím, že v rámci této spolupráce také dojde k zpříjemnění života našich občanů. Tak, děkujeme za pozornost. Je ještě paní místostarostka. I ode mě dobrý večer. Já ještě, když jsme připomínali akce k týdnu rodiny, tak bych ještě ráda, myslím si, že je to na místě, poděkovala za úžasnou akci, která proběhla v sobotu v mateřské školce, a to samozřejmě jak paní ředitelce, tak všem zaměstnancům. Pro ty z vás, kteří jste nebyli nebo jste nezaznamenali, tak se jednalo o bazárek, kdy dobročinný bazárek, v rámci kterého se vybírali peníze na vlastně obnovu zahrady mateřské školky. Podařilo se vybrat téměř 20 tisíc a jak jsem říkala, akce byla perfektně připravená a všichni, kteří dorazili po té, co se vylepšilo počasí, tak si to, věřím, užili. Takže ještě jednou díky také mateřské školce za tuto akci, která byla určena nejenom pro školkové děti, ale vlastně pro celou veřejnost. Tak děkuji paní místostarostce za doplnění. Máte k předneseným bodům nějaké dotazy? Ne, nejsou dotazy, tedy můžeme přejít k bodu číslo 6. Což je projednání a schválení výsledku veřejné zakázky rekonstrukce. No, teď by mě doplnil pan místostarosta ZTI. Ne, technologické. Ne, teď jsem se zamotal sám. A elektroinstalace v objektu mateřské školy Újezd u Brna. Takže prosím pana místostarostu. Takže já to děkuji. Zkusím to teďka nějak zrekapitulovat. Už jsme o tom tady informovali na různých zasedání zastupitelstva, takže v podstatě připravovala se projektová dokumentace na jednotlivé úseky, ať už je to teda ta zdravotně technická instalace a vzduchotechnika a elektroinstalace. Elektroinstalace už byla zpracovaná v roce 2016. Byla to vlastně projektová dokumentace pro provádění stavby zpracovaná společností Synergos. Tam jediná věc, která tam jako by chyběla, byla vlastně stavební část, která souvisí jakoby se zapravením těch prací té rekonstrukce elektroinstalačních rozvodů. Takže jsme museli nechat ještě dopracovat tady tuto část, aby se to dalo nacenit. My jsme potom teda nechali zpracovat
v loňském roce projektovou dokumentaci pro rekonstrukci rozvodu vody a kanalizace a dál projektovou dokumentaci pro vzduchotechniku. Celkově vyšlo v rozpočtech ta částka na 9 454 057 korun bez daně. Takže na základě tady této částky bylo jasné, že je potřeba vyhlásit podlimitní veřejnou zakázku na zhotovitele stavby. Jak už bylo uvedeno v důvodové zprávě, kterou jste dostali jako zastupitelé do schránek, tak rada města rozhodla o vyhlášení podlimitní veřejné zakázky na svém 117. zasedání. Na 119. zasedání byly schválené zadávací podmínky, teda zadávací dokumentace té podlimitní veřejné zakázky. A vyhlášená zakázka byla přes Národní elektronický nástroj NEN. 14.4.2021. Lhůta pro podání nabídek byla do 30.4. Ten den proběhlo v podstatě odtajnění nabídek elektronickou cestou a byl zpracován protokol o předložených nabídkách. První jednání komise pro posouzení a hodnocení nabídek proběhlo 3.5. Do podlimitní veřejné zakázky se přihlásila pouze jediná firma, společnost Huslík SRO, která podala nabídkový rozpočet s celkovou částkou 8 583 447 korun 78 haléřů bez daně. Při posuzování všech těch podmínek bylo prokázáno, že dodavatel splnil všechny požadavky za zadání veřejné zakázky a tudíž zhodnotící komise doporučila jeho nabídku ke schválení. Vzhledem k celkové vysoutěžené ceně rekonstrukce, včetně DPH, je to 10 305 971 korun 81 haléřů, rozhodla rada města předat výsledek veřejné zakázky ke schválení zastupitelstvu. Současně, protože vlastně v rozpočtu města je na rekonstrukci vyčleněná částka 4 miliony a dalších 8 milionů bylo rozhodnuto zafinancovat z úvěru, tak rada města na své 122. schůzi rozhodla oslovit 4 peněžní ústavy k podání nabídky na poskytnutí úvěru na financování této akce. Následně jsme obdrželi nabídky od Komerční banky, České spořitelny, Československé obchodní banky a srovnání bylo v tabulce v důvodové zprávě. Jako nejvýhodnější se jeví nabídka od Komerční banky. Výše úvěru byla vlastně v tom poptávkovém řízení stanovená na 10 milionů a prakticky byla tam pro srovnání požadována pevná sazba nebo jednoměsíční PRIBOR nebo tříměsíční PRIBOR. Při srovnávání těchto úrokových sazeb vyšla teda nejvýhodnější nabídka Komerční banky, čímž nejzajímavější se jeví úroková sazba s tříměsíční PRIBOR s 0,16% ročně. Takže nabídky byly předložené vlastně v té součástí příloh k tomuto bodu. To je asi tak na vysvětlení vše. Máte k tomu? Možná, že jsem to přeslechl, nebo jsem to neviděl v tom materiálu poměrně obsáhlým. Jaká tam byla předpokládaná hodnota té nabídky, teda předpokládaná hodnota zakázky, tak? 9 454 057. Bez DPH. Bez DPH. Takže je tam vlastně rozdíl mezi nabídkou nějakých 900 tisíc.
A jedna věc, jenom jsem se díval na hospodaření, co máme v dalších bodech, jestli skutečně ten úvěr je nutný v daný moment, daný čas? Tak jestli do toho mohu vstoupit, tak při těchto úrokových sazbách si myslím, že by bylo opravdu... Je opravdu nejlepší vzít si úvěr, byť tedy to profinancování by bylo možné i z vlastních zdrojů, ale máme před sebou spoustu připravených akcí, které budeme chtít také profinancovat, proto si osobně myslím, že je dobré využít v tuto chvíli nabízeného úvěru. Ten úvěr můžeme předčasně splatit kdykoliv, bez sankce, takže opravdu si myslím, že v tuto chvíli je to nejlepší řešení. Já s vámi souhlasím, já jsem se chtěl taky zeptat, jestli tam mi umožňuje ten úvěr, to splacení mimořádné, bez sankcí, což je, bych řekl, ano, i dost důležitá věc. Ano, toto budete mít ještě ve smlouvách v případě, že dnes tedy to usnesení o tom, že rozhodneme vzít si úvěr schválíme, tak vám bude dodána smlouva s bankou a tu smlouvu budeme schvalovat na příštím jednání zastupitelstva. Takže tam by to určitě mělo být řečeno úplně konkrétně. Ano, pane doktore? Říkáte, že na tuto akci máte vyčleněné 4 miliony, tedy proč 10, pokud je hodnota díla necelých 9 milionů? Máme vyčleněné v rozpočtu, který jsme schvalovali, 4 miliony. A osobně si myslím, že je lepší mít tam nějakou vatu, takže pokud ten úrok je v tuto chvíli nabízen tak nízký, tak bude určitě lepší vzít rovnou 10 milionů, ale záleží na vás, pokud řeknete, ne, chceme jít cestou prostě, že schválíme pouze 8 milionů, tak aby byla pokryta ta částka, kterou pokryt musíme, tak pojďme touto cestou. Děkuji paní inženýrce. Děkuji za vysvětlení, jo, super. A jenom asi se shodneme na tom, že je velký předpoklad navyšování těch úrokových sazeb v dalších letech, několika. Jak není tady, jestli jste uvažovali o tom, jestli není lepší vzít za stávajících podmínek fix? Uvažovali jsme i vlastně... Ekonom, který nám dělal analýzu financí, tak doporučoval vzít rámcový úvěr dokonce na 200 milionů, ale myslím si, že v tuto chvíli bychom, protože máme poměrně hodně našetřeno, tak si myslím, že je lepší prostě jít cestou postupného úvěrování, ne rovnou nějakou vyšší částkou s fixní sazbou. Tak to bych si dovolil možná nesouhlasit a možná, že bych ten rámcový úvěr vzal a využil ho, kdy budeme potřeba, protože to jsou předschválené věci, které můžeme a nemusíme využít. Že jo? Není to tak, že bychom si brali 200 milionů, který musíme hned si vzít. Jo? Takže tohle z toho možná, že ekonom, analytik vám radil celkem, bych řekl, slušně. Děkuji. Tak, co na to paní inženýrka? Prosím do mikrofonu.
Toto jsme teda taky jednali a ptali jsme se na to, pokud by toto zastupitelstvo chtělo, samozřejmě se musí počítat s tím, že ty banky asi budou chtít něco za rezervací zdrojů. Nevím teď, jaká je situace, ale jako nedostali jsme zatím od někoho odpověď, že by to chtěli, jako že by to dali zadarmo, něco takového. A i když si vzpomenu v historii, když jsme měli takhle jeden úvěr, který jsme měli trošku dopředu, tak jsme za tu rezervací zdrojů do té doby, než jsme začali čerpat, museli platit. Jo, takže jde o to, kolik bychom platili za tu rezervaci zdroje, jestli opravdu se to v této situaci vyplatí, já teda si to moc nemyslím. Jo, tím, že teď máme úrok 0,52 u té pohyblivé a ten fixní byl 1,6, tak při 10 milionech je to jako celkem velký rozdíl. Jo. To vše... Pardon. Jasně, já se s vámi nejsem schopen tady hádat, protože to nevíme, možná ani jeden. Že? Takže jako je to spíš o úvaze a o nějakém... o nějakých případně nabídkách. Nevím, co dneska je určitě, na trhu. Určitě i toto by muselo být ta rozhodnutí zastupitelstva, že se mají tady ty jednání v tomto směru jako vyvíjet a ty banky oslovit. To bez zesporu. Dobře, klidně můžeme o tomto jednat do budoucna, ale v tuto chvíli potřebujeme tady zajistit financování této akce, takže můžeme se usnést na tom, že dále budeme jednat s bankami o dodání nabídek na poskytnutí rámcového úvěru, ale v tuto chvíli potřebujeme tedy zafinancovat tuto konkrétní akci. Toto však nebyla odpověď v pravém slova smyslu na dotaz, protože pokud pan magistr konstatoval, že jde o fix, tak to není o výšce, ale o ceně za tyto peníze. A to je ten fix, který je tedy nemění, ať se děje z úroky cokoliv. Tedy aspoň mám za to, že to byl takto věcný dotaz a ten dotaz opakuji tedy já. Proč ne fix, pokud bychom dostali garantovanou výši úroku za fix? Ano, paní magistra Posurová. To je právě to, o čem máme dneska přeci rozhodnout. Tak jestli řeknete, že fix, tak se o tom pobavme a udělá se to tímto způsobem. Jako nejvýhodnější podle toho posouzení se jevil ten 3měsíční PRIBOR, ale samozřejmě rozhoduje o tom zastupitelstvo, takže pokud dáte podnět, že to má být fix, tak samozřejmě je to téma k diskuzi. To by ovšem muselo zde zaznít, kolik chtějí za fix, a to nezaznělo. Paní inženýrka Jarošová. Za tu fixní sazbu Česká spořitelna vůbec nenabízí. Komerční banka 2,15% PA a ČSOB 1,82% PA. Ty fixní sazby jste měli v těch podkladových materiálech. A takže tam je poměrně velký rozdíl. Opravdu si myslím, že v tuto chvíli by bylo lepší jít cestou tříměsíčního PRIBORu a opravdu profinancovat zatím pouze tuto akci a bavit se do budoucna, jestli tedy nepůjdeme cestou rámcového úvěru. Ano, pan inženýr. Já bych se ještě vrátil k připomínce Radka Řeřichy. A o růstu úrokových sazeb se mluví už spoustu let a nicméně zatím to ještě nenastalo. Znamená to, že by to během krátké doby nenastane. To je jedna věc. Druhá věc je ta, že vzhledem k tomu, jak je ten, jak jsou ty podmínky nabízené od komerční banky, tak by neměl být problém případně negativnímu vývoji. To se týká růstu úrokových sazeb, tak buď to přejít na fixní sazbu, nebo ten úvěr předčasně splatit. Obojí bez jakékoliv sankce. Takže v tuto chvíli asi bychom, protože ten rozdíl je tam docela markantní, měli, nebo máme spíše důvody pro to vzít úrok a potom v případě nějakého negativního vývoje se operativně rozhodovat, co dále. Děkuji za doplnění. Ještě nějaký dotaz? Dobře. Takže dovolím si v tuto chvíli přečíst návrhy usnesení. První část usnesení je: Zastupitelstvo města Újezd u Brna rozhodlo realizovat akci
rekonstrukce ZTI, VZT a elektroinstalace v objektu mateřské školy Újezd u Brna. Kdo je prosím pro? Tak všemi přítomnými zastupiteli schváleno. Další část usnesení. Zastupitelstvo města Újezd u Brna rozhodlo o výběru dodavatele zakázky na stavební práce zadávané ve zjednodušeném podlimitním řízení s názvem rekonstrukce ZTI, VZT a elektroinstalace v objektu mateřské školy Újezd u Brna a vybralo účastníka společnost Huslík SRO Masná 527/F, Trnitá 602/00 Brno, IČO 2552-7495 s nabídkovou cenou 8 583 447,78 korun bez DPH. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji, 10 pro. Kdo je proti? 1 proti. Kdo se zdržel hlasování? 2 se zdrželi hlasování. Další část usnesení. Zastupitelstvo města Újezd u Brna rozhodlo financovat akci rekonstrukce ZTI, VZT a elektroinstalace v objektu mateřské školy Újezd u Brna úvěrem ve výši 10 milionů korun, pohyblivá úroková sazba, 3měsíční PRIBOR. Kdo je prosím pro navržené usnesení? Děkuji. 11 pro. Kdo je proti? Zdržel se hlasování. A prosím jmenovitě. Dva se zdrželi hlasování, pan Hradský a pan doktor Hradil. Zastupitelstvo města Újezd u Brna rozhodlo využít indikativní nabídky komerční banky, akciová společnost na financování akce rekonstrukce ZTI, VZT a elektroinstalace v objektu mateřské školy Újezd u Brna a pověřuje starostku města dalším jednáním s komerční bankou akciová společnost. Kdo je pro navržené usnesení? 11 pro. Kdo je proti? Zdržel se hlasování? 2. Tak další část usnesení. Zastupitelstvo města Újezd u Brna rozhodlo uzavřít a schvaluje smlouvu o dílo číslo EVS /SOD/0008/2021/UUB se společností Huslík SRO se sídlem Masná 527/7F Trnitá 602/00 Brno IČO 2552-7495 a pověřuje starostku města podpisem smlouvy. Kdo je pro navržené usnesení? 10 pro. Kdo je proti? Zdržel se hlasování? 3 se zdrželi hlasování. A poslední část usnesení v rámci tohoto bodu. Zastupitelstvo města Újezd u Brna ukládá radě města Újezd u Brna, aby nadále řešila veškeré záležitosti týkající se smlouvy o dílo číslo EVS/SOD/0008/2021/UUB, včetně schvalování případných dodatků ke smlouvě. Kdo je pro navržené usnesení? 11 pro, kdo je proti? 2 jsou proti. Děkuji, všechna usnesení v rámci tohoto bodu byla schválena.
A můžeme přejít k dalšímu bodu, to je zpráva o výsledku přezkoumání hospodaření za rok 2020. Tak, přezkoumání hospodaření provedla firma Top Auditing, tak jako již dříve prováděli. Veškeré podklady k tomuto bodu jste zastupitelé obdrželi. Závěr z přezkoumání je takový, že audit nenalezl žádné chyby a nedostatky. Máte k protokolu nebo ke zprávě o výsledku přezkoumání hospodaření nějaké dotazy? Nejsou dotazy, tedy přečtu usnesení, návrh usnesení. Zastupitelstvo města bylo seznámeno s protokolem a zprávou o přezkoumání hospodaření města Újezd u Brna za období od 1.1.2020 do 31.12.2020 provedeným firmou Top Auditing SRO. Závěrem zprávy je konstatování, že při přezkoumání hospodaření nebyly zjištěny chyby a nedostatky. Nebyla zjištěna rizika, která by mohla mít negativní dopad na hospodaření v budoucnosti. Zastupitelstvo města tento audit přijímá. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji, schváleno všemi přítomnými zastupiteli. Usnesení bylo přijato. Můžeme přejít k bodu 8, což je protokol o výsledku veřejnosprávní kontroly základní a mateřské školy. A nyní bych předala slovo paní inženýrce Jarošové, která tuto kontrolu prováděla. Takže byli jsme na kontrole 13.5.2021 v základní a mateřské škole. Bohužel se tam našel drobný nedostatek ve formě inventarizace zásob, takže jsme dali opatření k nápravě, kdy jsme řekli, že k 31.5.2021 se provede mimořádná inventarizace zásob a do 11.6. se doloží radě města, že tato byla provedena, aby se jim mohla schválit řádně jejich účetní závěrka. Jinak tam žádné chyby nebyly nalezeny. Děkuji paní inženýrce. Máte nějaké dotazy směrem k paní inženýrce? Nemáte, takže já si dovolím přečíst návrh usnesení. Zastupitelstvo města bylo seznámeno a vzalo se souhlasem na vědomí protokol o výsledku veřejnosprávní kontroly v příspěvkové organizaci Základní škola Újezd u Brna. Tato kontrola byla provedena dne 13. května 2021. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji, přijato všemi, schváleno přítomnými zastupiteli. Usnesení bylo přijato. Další část usnesení v rámci tohoto bodu. Zastupitelstvo města bylo seznámeno a vzalo se souhlasem na vědomí protokol o výsledku veřejnosprávní kontroly v příspěvkové organizaci Mateřská škola Újezd u Brna. Tato kontrola byla provedena dne 13. května 2021. Kdo je pro návrh, pro toto usnesení? Děkuji všemi přítomnými zastupiteli, schváleno. Usnesení bylo přijato. A můžeme přejít k bodu 9. To je hospodaření Fondu financování a obnovy vodohospodářského majetku za rok 2020. Jak jistě víte, byl již dříve v roce 2014 zřízen statut Fondu financování a obnovy vodohospodářského majetku. Byl zřízen fond financování a v rámci tohoto fondu tedy je předkládána vám zastupitelům zpráva za rok 2020. Do tohoto fondu obnovy bylo v
roce 2020 naspořeno 1 318 221 korun plus úrok z účtu ve výši 488 korun 16 haléřů. Výdaje fondu v roce 2020 představovaly opravy ve výši 138 954 korun. Jednalo se o opravy čistírny odpadních vod. Poplatky za vedení účtu byly ve výši 24 korun 70 haléřů. Zůstatek na tomto účtu činí k 31.12. nebo činil k 31.12.2020 částku 5 704 940 korun 61 haléřů. Máte k tomuto nějaké dotazy? Pan magistr Řeřicha. Vám, že zdržuji, ale krátký, rychlý. Ten fond má nějaký statut, ano. A dneska nám do toho vstupuje do té vodohospodářské infrastruktury další subjekt, ta Vaska. A já bych se chtěl zeptat na tu příjmovou stránku toho města, toho fondu, jestli celá ta částka, která se vybere toho Vasu za ten nájem té kanalizace, jestli celá spadne do tohoto fondu. Na ten fond je tvořen tak, jak bylo schváleno v rámci statutu a v rámci tvorby těch prostředků. Takže... Ano, to sice chápu, ale tam je jedna krásná větička, jednorázovým rozhodnutím zastupitelstva příjmy. No, a jestli tím jednorázovým rozhodnutím zastupitelstva bude do budoucna i to, že ta příjmová stránka bude navýšená tohoto fondu i o tu částku, kterou vybíráme, tuším, že je to částka 1 milion, jestli se nepletu, ano. Nově od Vasky. Ano, paní místostarostka se hlásí. Asi na to odpoví mnohem lépe paní Jirka Jarošová, nicméně my jsme toto řešili. Můžeme se touto cestou vydat, že nájemné bude vlastně ať už rozhodnutím zastupitelstva, nebo můžeme samozřejmě změnit i statut, tak bude převedeno do tohoto fondu. Nicméně tyto peníze, které přijdou, jsou stejně odkládány vlastně v rámci rozpočtu do té položky na vodovod a kanalizaci, teda v tomto případě Vaska samozřejmě kanalizaci. Takže je otázkou, jestli je vhodné si je blokovat přímo v tom fondu, anebo je mít v rozpočtu a stejně je použít tedy na tu obnovu vodovodu či kanalizace. Ale asi paní inženýrka Jarošová by to vysvětlila samozřejmě. Ještě než dám slovo, panu. Dobře, já ještě teda doplňující, protože on je to rozdíl, jestli ty peníze máte ve fondu, nebo jestli ty peníze máte v rozpočtu. Rozpočet se mění každoročně a vy si ty peníze, zůstatky, můžete potom na další rok přerozdělit, jak chcete, a už se do toho fondu nemusí dostat. Víme, v jakém stavu asi je naše infrastruktura, proto já třeba za sebe bych asi preferoval, kdyby ty peníze skutečně skončily v tom fondu, tak, abychom na ně mohli sahnout v případě nějaké větší investice, která nás určitě čeká. Paní inženýrka Jarošová, pardon. Já teda jenom do toho fondu dáváme polovinu odpisu, jo, takže ona tam celkem, ta částka jde skoro celá, ale co se týče tady tohoto, já teda bych navrhovala tak, jak jsme to udělali už v minulosti. Prostě pokud ke konci roku ucítíme, že máme volné finanční prostředky, tak je do toho fondu můžeme převíst. Jde o to, že z toho fondu lze financovat pouze jako investice mající obnovující charakter, jo. A to je tak jako velmi sporný, takže když se bude dělat prostě něco úplně novýho, tak se to z fondu hradit nesmí. Jo, když budeme vyměňovat trubku za trubku, tak oni nám řeknou, jestli to je obnovující charakter. No asi jo, prodlouží se životnost. Takže tam se i jako řeší tady toto, co vlastně jde hradit z fondu, co jde hradit z rozpočtu. Takže já osobně bych navrhovala, jak se vlastně v říjnu nebo v listopadu, teď nevím, který ten měsíc přesně, má Vaska povinnost nám předložit plán těch oprav, nebo respektive investic na ten další rok. Takže v tomto směru se o tom vlastně potom bavit, jestli teda z fondu investice bude platit, nebo z rozpočtu, jestli je to oprava, nebo je to investice, jo, prostě kam to patří a podle toho se pak rozhodovat. Je to složitý rozlišit, kolikrát je třeba blbý zkapacitnění a tak dále, jestli ta trubka je o trošku širší a tak dále, ale kdy jste říkala, že to Vaska má předložit? Já mám pocit, že je to podzim, září, říjen, listopad, úplně přesně nemám teď před sebou tu smlouvu, ale je to tam jo, tak nějak, jo. Jo, před tím, je to před schvalováním rozpočtu rozhodně.
Osobně si myslím, že skutečně je lepší mít ty prostředky volné v rámci rozpočtu, než je ukládat do fondu a moci je tedy využít jenom pro některé vyhraněné investice či obnovu toho majetku. Takže opravdu uvidíme, může v zastupitelstvu vzniknout takový návrh, ale zatím tedy bych se klonila spíše k tomu nechat si ty peníze od Vasky volné v rámci rozpočtu. Děkuji. Takže má k tomu ještě někdo nějaké dotazy? Přečtu tady navrhované usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje hospodaření fondu financování a obnovy vodohospodářského majetku za rok 2020 bez výhrad. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji. Schváleno všemi přítomnými zastupiteli. Usnesení bylo přijato. A můžeme přejít k bodu číslo 10, což je zpráva ze sejítí finančního výboru. A já bych poprosila v tuto chvíli jejího předsedu, pana Lakomého, aby se ujal slova a přednesl nám zprávu. Děkuji. Dobrý večer. Takže schůzka finančního výboru proběhla 14. dubna 2021 na městském úřadě za účastí všech jejich členů. Pouze hlavní účetní města, inženýrka Jarošová, se omluvila ze zdravotních důvodů. Na programu bylo projednání auditu za rok 2020, hospodaření města za rok 2020, rozpočet a rozpočtová opatření za rok 2020, dále účetní závěrka za rok 2020, návrh závěrečného účtu města za rok 2020 a schválený rozpočet na rok 2021, rozpočtová opatření tohoto roku a na závěr diskuze. Po zahájení se členové výboru seznámili s auditem města za rok 2020, který provedla firma Top Auditing Brno na městském úřadě. Auditoři konstatovali podle provedeného přezkoumání, že hospodaření a vedení účetnictví proběhlo ve sledovaném období v souladu s obecně závaznými právními předpisy a nezhledali žádné nedostatky. Členové to vzali na vědomí a protokol o přezkoumání hospodaření za rok 2020 přijali bez výhrad. Co se týče hospodaření města za rok 2020, byl předložen výkaz pro hodnocení plnění rozpočtu územních samosprávních celků, sestavený 31.12.2020. Dále se členové seznámili s 11 rozpočtovými opatřeními města za rok 2020 a proti hospodaření nevznesli žádné námitky. Členové výboru také po prostudování vzali na vědomí účetní závěrku za rok 2020. Poté se členové výboru zabývali návrhem závěrečného účtu města za rok 2020. Kromě již projednaných částí návrhu, audit, účetní závěrka, rozpočet a rozpočtová opatření, se dále seznámili se 4 obecně závaznými vyhláškami města vydanými v roce 2020, z výsledky inventarizace majetku, hospodařením příspěvkových organizací základní a mateřské školy, staví úvěru účtu města a podílu pohledávek a závazků na rozpočtu. V posledním bodě se členové výboru seznámili se schváleným rozpočtem na rok 2021 a rozpočtovými opatřeními v tomto roce. Nikdo neměl námitky. Největší diskuze proběhla ohledně výše poskytovaných dotací organizacím působícím ve městě. Jejím výsledkem je doporučit zastupitelstvu města vytvoření jednotného formuláře žádosti o dotaci a posunutí termínu vyúčtování dotace na konec roku jejího čerpání. Dobře, děkuji panu předsedovi Lakomému za přednesenou zprávu. Máte někdo nějaké dotazy?
Paní inženýrka Jarošová. Já tak bych řekla, že jednotný formulář vytvořený je, určitě se teda může doplnit, pokud někdo, někomu tam něco chybí, jaké údaje by tam chtěl mít, tak jako ho doplnit. To není vůbec žádný problém, stačí mě napsat a ten formulář může být změněn. Jo? To je jedna věc. Co se týče vyúčtování, k posunutí k 31.12., já s tímto teda moc nesouhlasím, protože 31.12. nikoho nenaženu, aby mi donesl nějaké vyúčtování. Argument, že účetnictví se zpracovává za rok, jako účetnictví se zpracovává podle zákona průběžně, takže proto taky nevidím žádný důvod, ale nevím, myslím si, že to 30. listopadu je už několik let a nebyl s tím nikdy žádný problém, takže já jako za sebe i z důvodu kontroly těchto dotací, i z důvodu, že o tom musím účtovat, teda bych prosila, aby to zůstalo na 30. listopadu. Děkuji paní inženýrce. Dobře. Tady šlo o to, že jsme vlastně ohledně těch dotací těm organizacím, že prostě některé ty organizace neměly uzavřené to účetnictví a nebyli schopni vyúčtovat veškeré ty. Takže o to mě šlo, prostě jsme to diskutovali na tom, že by se měla nějak ta lhůta prodloužit do toho, aby to účetnictví měli nějak uzavřeno. Já se moc omlouvám, ale tímto zpochybňujete celou moji práci. Všechny organizace vyúčtovali. Všechny organizace doložily veškeré doklady, které byly k tomu potřebné. Já myslím tady konkrétně ne, to, jak jsme se bavili s Radkem ohledně toho. To se týká toho. Samozřejmě hospodaření těch organizací. Těch organizací, ne? Nikoliv práce paní inženýrky Jarošové, takže no, tam to nebylo správně pochopeno, ale určitě paní inženýrka Jarošová vlastně tady o tom provádí svoji práci mluví, naprosto bezvadně, ne, takže ne, já jí za ní děkuji. A pokud jde o dotace, tak tímto se zabývá Komise pro rozvoj města, protože již mnohokrát bylo v minulosti připomínáno například to, že v rámci toho formuláře není zohledněn počet členů, to se také nepromítá potom při nějakém hodnocení těch žádostí a při poskytování samotných dotací. Takže z mého pohledu také si myslím, že by bylo dobré s tím něco dělat, ale ať nám to připraví lidé, kteří, dejme tomu, jsou znalí toho, jak to chodí jinde, a uvidíme, jakým způsobem na to zareagují, co nám připraví za materiál, určitě bude předložen zastupitelům. Takže děkuji za podnět a omlouvám se paní inženýrce Jarošové, skutečně to nebylo míněno na její osobu. To se omlouvám taky, to rozhodně jsem to tak nemyslel. Ne, pohodě, já jenom jako prostě tvrdím, že účetnictví se zpracovává průběžně, takže i pokud ty organizace mají dotace z jiných zdrojů než z města Újezd u Brna, tak musí všechno dokládat a musí to prostě účtovat průběžně. Jihomoravský kraj chce na každém dokladu mít fyzicky zapsáno hrazenost dotace, JMK, musí to být napsané na každém bankovním výpise, takže jako ty organizace musí vědět v okamžiku, kdy tu fakturu platí, z jakých zdrojů ji platí přece. Ano, to je zákon o účetnictví, tam jako nelze nic jiného. Takže pro mě ten argument, že se účetnictví zpracovává jako až další rok, je jako takovej zvláštní. Dobře, děkujeme. Má ještě někdo nějaký dotaz? Ano, pan inženýr Zapletal. Já se omlouvám, ale paní inženýrko, tady v tomto si nebudeme rozumět, protože JMK se vyúčtovává do 31. ledna, můj klub se vyúčtovává do 15.2. Jo, tady jde o to, že jo, my nevíme, i Radek to jednou řekl, víceméně my v listopadu ani v prosinci nevíme, jak nám peníze výjdou, a tady jde o to, jestli budeme vyúčtovávat hovadiny s prominutím, jo, protože ano, vám buď to peníze zbudou a zbude vám peníze, jo, protože zrovna loni se to tak stalo, protože byl covid, jo, takže zbyly peníze z JMK toto, takže třeba nám do města jsme něco vyúčtovali, ale potom se třeba museli vracet peníze do JMK, kdyby se to vědělo, kdyby jsme mohli i to město posunout dál, tak jsme byli na tom jinak. Jo, ale to byl výjimečný rok, doufejme, že už to nikdy nebude, ale tam jde o to, že my opravdu
kdyby to bylo aspoň do konce listopadu, jo, že to můžeme vyúčtovat i to, to je do konce listopadu, omlouvám se, já si myslím, že to je do konce října. Takže do konce listopadu si myslím, že plus minus to asi je v pohodě. No. Já vím, že je to několik let a já vím, že my to zrovna asi dvakrát jsme to nestihli podat. Jako, jo, to s tím... To radši ani neříkej. To radši ani neříkej. No, to jsme stihli podat samozřejmě za 5 minut 12. Ale předávám slovo panu magistru. Ale já musím dát zapravdu oběma, protože pochopitelně účetnictví, faktury a všechno tak se platí průběžně. Ale tady byla skutečně jenom ta debata o tom, že ty ostatní poskytovatelé dotací to vyžadují později. A nám třeba zbyly loni nevyužité prostředky a místo toho, abychom je vrátili do obce, tak jsme je potom vrátili na kraj, protože nám prostě zbyly. A už jsme je nemohli přeorientovat, přeudělat, abychom je mohli vrátit do obce. A to skutečně v ten daný moment ani 30. fakt nevím. 30. listopadu. Já se určitě, jako pokud si chcete dát termín na vyúčtování dotací 31. ledna, tak ano, ale potom musíte počítat s tím, že než já to zpracuju, tak schvalovat dotace pro další rok budeme někdy v březnu, v dubnu. A všichni víme, kdy chcete peníze poslat na účet. To je zase ta nevýhoda, respektive výhoda toho, že tady ty peníze skutečně z té obce dostáváme brzo, na rozdíl od těch ostatních krajů, i když teď se zlepšila NSA, ministerstva se zlepšily, ale skutečně ty dotace z toho kraje dostáváme za polovinou roku, což pro nás by bylo třeba z dlouhodobého hlediska neúnosné. Takže ano, pokud nám nevadí, že ty prostředky, pokud zbydou, loni zbyly, letos možná zbydou taky kvůli covidu, ale že je vrátíme do jiných rozpočtů než toho našeho, tak se nedá nic dělat, musíme to teď asi dva roky, možná tři, uvidíme, jak se bude vyvíjet, zkousnout, ale prostě nám vyhovuje ten model, že ty peníze máme včas, je to pravda. Rozhodně je to velké téma k diskuzi, takže věřím, že Komise pro rozvoj města tady na tomto velmi usilovně pracuje a brzy dodá nějaký podklad pro právě tuto diskuzi. Děkuji. Tak, v tuto chvíli můžeme postoupit dál, můžu přečíst návrh usnesení. Takže návrh usnesení. Zastupitelstvo města Újezd u Brna vzalo na vědomí zápis ze sejití finančního výboru konaného dne 14. dubna 2021. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji všemi přítomnými zastupiteli. Schváleno. Usnesení bylo přijato. Pojďme k bodu 11, to je zpráva ze sejití kontrolního výboru a já prosím pana doktora Radka Mezuláníka, který je předsedou tohoto výboru, aby nám přednesl zprávu. Děkuji. Tak pěkný večer také všem. Kontrolní výbor se sešel 11. února poprvé v novém složení, respektive obměněném složení, a diskutovala především organizaci práce v nadcházejícím období a také upřesnění kompetencí vzhledem k jednáním rady a zastupitelstva. Členové výboru se zabývali předchozí prací a dostupností spisového materiálu. Kontrolní výbor požádal o předložení seznamu veřejných zakázek za období od 1. října 2019 do současnosti. 19. dubna se potom kontrolní výbor sešel znovu. Členové výboru se zabývali především ustanovením paragrafu 119 odstavec 3 zákona číslo 128/2000 sbírky o obcích. Obdrželi tedy seznam veřejných zakázek od 5. června roku 2018 do dubna 2021 a podrobně se zabývali jednotlivými veřejnými zakázkami a vyžádali si k další kontrole 3 veřejné zakázky, prodloužení kanalizační stoky AF1, dodávku elektrického vozidla a dětské hřiště Rozprýmová. Kontrola těchto veřejných zakázek bude provedena ve středu 26. května. Děkuji za přednesenou zprávu. Máme nějaké dotazy?
Dotazy nejsou, takže návrh usnesení zastupitelstvo města Újezd Ubrna vzalo na vědomí zápis ze sejítí kontrolního výboru konaného dne 11.2.2021 a 19.4.2021. Kdo je pro navrhované usnesení? Děkuji. Všichni přítomní zastupitelé jsou pro. Usnesení bylo přijato, bylo schváleno. To je schválení závěrečného účtu města za rok 2020. Měli jste k dispozici závěrečný účet. V rámci účetní závěrky města můžeme konstatovat, že hospodářský výsledek za rok 2020 činí 14 349 031 léřů, takže skončili jsme kladným hospodářským výsledkem. Pokud máte nějaké dotazy k závěrečnému účtu, jsem s nimi a paní inženýrka Jarušová je vám k dispozici. Tedy žádné dotazy. Návrh usnesení zastupitelstvo města schvaluje na svém zasedání dne 24. května 2021 celoroční hospodaření města a závěrečný účet města Újezd Ubrna za rok 2020 bez výhrad. Návrh závěrečného účtu města Újezd Ubrna za rok 2020 byl vyvěšen na úřední desce města ode dne 9.4.2021 dosud. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji. 12 pro. Kdo je proti? Zdržel se hlasování. 1 se zdržel hlasování. Děkuji. Usnesení bylo schváleno. A nyní bod 13, schválení účetní závěrky za rok 2020. Tak poprosím paní inženýrku Jarošovou, jestli k tomu něco bude chtít říct, nebude chtít říct, takže... Opět účetní závěrku jste měli k dispozici, velmi objemný to materiál, takže věřím tomu, že jste si hezky učetli. A nyní, pokud máte nějaké připomínky nebo dotazy, tak se ptejte. Paní inženýrka Jarošová je jistě připravena vám odpovědět. Tak žádné dotazy? Výborně. Tak přečtu návrh usnesení. Zastupitelstvo města rozhodlo, že schvalovaná účetní závěrka poskytuje v rozsahu skutečností posuzovaných podle paragrafu 4 vyhlášky číslo 220/2013 sbírky věrný a poctivý obraz předmětu účetnictví a finanční situace obce a účetní závěrku města Újezd Ubrna IČO 00282740 za rok 2020 schvaluje bez výhrad počtem hlasů a bude doplněn počet hlasů. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji. Všichni přítomní zastupitelé pro. Usnesení bylo schváleno. Další část tohoto usnesení. Zastupitelstvo města schvaluje hospodářský výsledek ve výši 14 349 031 léřů a pověřuje inženýrku Janu Jarošovou jeho přeúčtováním na účet 432 výsledek hospodaření minulých účetních období. Kdo je pro navržené usnesení? Děkuji.
Opět všichni přítomní zastupitelé pro, usnesení bylo schváleno. Děkuji. Nyní tedy se přesouváme k bodu číslo 14 a to je diskuze, takže vážení zastupitelé, pokud máte ještě nějaký příspěvek do diskuze, tak jsem s ním. Pan magistr Řicha. Já nevím teď úplně, kam to směřovat. Dneska tady padl zajímavý podnět ohledně nějaké rámcové úvěrové smlouvy. Jestli by nebylo vhodné třeba, já nevím, řeknu, zeptat se finančního výboru, jestli by se na danou věc nepodíval a neudělal nějakou analýzu aspoň trhu, ať víme, co je dneska na trhu a za jakých podmínek, protože těch investic, které nás čekají, bude poměrně asi hodně a myslím si, že dřív nebo později bychom eventuálně ten rámcový úvěr mohli využít. Dobře, děkuji za podnět. Můžeme tady nějaké usnesení, pane magistře? Nemyslím si, že je to nutné, je to spíš na zvážení, zda tímto prostě ten finanční výbor nepověřit. Zda by se toho pan předseda třeba nezhostil. Dobře, tady má úkol finanční výbor, aby se tímto podnětem zabýval a na příštím zastupitelstvu přednesl, s jakým výsledkem. Jo? Děkuji. Ještě... ano, teď mě připomíná paní místostarostka, že příští zastupitelstvo plánujeme už na 21. června, proto to nebude určitě na příštím zastupitelstvu, ale na některém z dalších zastupitelstev. Takže pane Lakomí, rozhodně si to vemte za úkol a v rámci finančního výboru připravte nějaký materiál k projednání. Děkuji. Tak pan inženýr Zapletal. Já bych jenom tady řekl, protože Radek to nakousl něco k té multifunkční hali. Bohužel jako se nám ukázalo, že ne, jak se stále ukazuje, že ne každá nejlevnější firma je ta nejlepší, takže ono možná nakonec ti architekti taky nebyli úplně nejlepší, nicméně, ale už se to teda jeví, že je snad opravdu dokopeme k tomu, aby tento týden dodali poslední podklady na stavební úřad. Jo, takže normálně jsme očekávali, že v tomto okamžiku už budeme víceméně vyhlašovat soutěž jako na dodavatele stavby. Bohužel je to tak, že nemáme stavební povolení. Zase na jejich ochranu musíme říct, už jsme se tady bavili, že díky tomu, že jsme nechtěli jenom obyčejnou halu, jak teda mají postavenou už v Mědíně, ale víceméně, že v té hali jsme chtěli vybudovat i teda nějakou tu místnost pro ty alternativní sporty, v tom patře, že ta yoga nebo alkala a tak dále. To, že jsme tam chtěli udělat teda ty klubové místnosti, kde by se dalo i teda přespávat a tak dále, tak díky tomu hygiena nebo invalidé prostě vyžadují, že musí být druhé patro haly přístupné výtahem. Nestačila plošina, nic, víc je to sice poradní orgán, tak paní, můžu to asi říct, že paní ředitelka nebo vedoucí stavebního úřadu, nebo ředitelka vedoucí stavebního úřadu prostě říkala, že prostě bez toho to ona neschválí, takže víceméně před měsícem asi se do už hotového projektu musel doprojektovat výtah a s tím vlastně všechny změny, co byly, takže bohužel, nebo budeme mít halu tady, pokud se to teda podaří, asi ve širém okolí jedinou halu, kde bude výtah do prvního patra, i díky tomu, že je to teda z veřejných dotací a nesmíme teda omezovat invalidy. Byť v přízemí byly šatny pro invalidy, byť v přízemí byla samostatná toaleta, sociálka pro invalidy, byť v přízemí byly vyhrazené místa pro vozíčkáře přímo na hrací ploše, tak nesmíme je víceméně omezovat a musíme udělat přístup do druhého patra. Proto se víceméně i projektová zase zdrželo o měsíc a půl, než se zase všechny, že jo, to nebylo jenom tam domalovat výtah, ale znovu, že jo, elektřina, bezpečnost a tak dále.
Takže doufejme, že teda stavební úřad vydá stavební povolení, a nechci říkat do léta, snad do léta ano, nebo to už musí být, takže se to všechno posunuje a bude, můžeme, já bych se modlil, kdybych byl věřící, ale nejsou, takže já si budu jenom tajně přát, aby opravdu to bylo tak, že bychom na podzim vybrali teda zhotovitele stavby a tím pádem jako se dostáváme do okamžiku, že možná ani do konce volebního období tady tohoto nebude hala postavená tak, jak jsme chtěli, nebo jako je to bohužel tak, no a to bohužel teďka i taky říkám, že kdyby jsme byli bývali v roce 2016, ten Durchanův projekt nakonec začali stavět, jo, tak možná, tak to možná nebylo špatný, protože už jsme měli dávno halu a měli jsme tady teda možnost sportoviště a tedy, protože ano, teďka je postavená hala v Měnině, bude se stavět hala v Telnici, takže zase opět bude újezd poslední asi, byť jsme město, jediné město v širém okolí, tak budeme poslední, co sportovní halu bude mít. A tím pádem i Radkovi odpovídám na to, jednak tím, že to bude z dotací, takže opravdu je tam velmi omezená tady ta komerční, možnost komerčního pronájmu, takže jak jsme ještě onehdy teda uvažovali o tom, že by tam bylo nějaký SROčko, na to se udělalo, které by mělo víceméně za úkol i tvořit zisk, tak samozřejmě nic takového nebude, takže to nakonec dopadne tak, že se bude nějaký zaměstnanec nebo zaměstnanci obec městského úřadu, kteří budou prostě se starat jenom o házení termínu tady místním organizacím a víceméně halu, provoz celé haly bude víceméně hradit město díky tomu, že je to z veřejné dotace. Takže, ale říkám, jako není to na pořadu dne, pokud se nám podaří na podzim vybrat zhotovitele, tak aby se stále si myslím, že se dá ještě teda na podzim kopnout do země, tak budeme rádi, že to víceméně za rok bude, nebo na podzim roku 2022 bude stát a ať už je další zastupitelstvo jakékoliv, to je jedno, já si myslím, že pokud ta hala bude stát, tak budeme všichni šťastní, že se to podaří otevřít, ať už teda koncem roku 2022 nebo začátkem roku 2023. Dobře, děkuji panu inženýru Zapletalovi za velmi podrobný vhled do situace kolem multifunkční haly. Osobně si myslím, že pokud by tento smysluplný projekt byl už dříve, tak jsme měli ušetřeny mnohé bezesné noci, ale je to bohužel tak. Děláme proto všechno, co můžeme, aby se ty věci posouvaly. Takže snažíme se prostě o to, aby veškeré podklady byly zhromážděny a mohlo být vydáno stavební povolení. Tak, děkuji, to byla malá vsuvka a zdržení od začátku hokejového utkání Česko-Bělorusko, takže máte ještě něco? Děkuji, v tuto chvíli tedy vám poděkuji, vážení zastupitelé, děkuji také vám, dámy a pánové, že jste přišli mezi nás a těším se s vámi, předpokládám, že 21. června na viděnou. Mějte se hezky a dneska věřím, že vyhrajeme.